Já vás převelice vítám u další pravidelné nedělní videoanalýzy. Co se týče té technické analýzy, tak bych se chtěl zaměřit pouze na Bitcoin, na altcoinový index a ještě shitcoin index a případně na dolarový index, když zbyde čas. Chtěl bych se prostě vlít do těch 30 minut. Než každopádně začneme, tak bych chtěl řešit dvě věci. Ta první věc je úroková, tedy článek, který jsem napsal v sobotu na úrokovou míru. Zrovna je to velmi aktuální, já jsem o tom mluvil ve streamech už několikrát. Ve svých článcích o tom mluvím dost často. Opravdu jako důležité těm úrokovým mírám momentálně rozumět, protože jsou prostě na historických minimech a je to hrozně důležitý pro pochopení toho celého kontextu aktuálního, co se týče hlavně proč vlastně ty centrální banky tak, tak jednají, jak jednají. Ono to dost právě souvisí samozřejmě s inflací, souvisí to s tím kvantativním uvolňováním, o kterým taky prostě často mluvím. A ono je to obecně velmi jako probírané téma. Sesumíroval jsem tady druhý úrokových měr, jak se krátkodobá úroková míra ovlivňuje, jak, se, jak, to ovlivňuje HDP a inflaci, pak jak, a jak, jak, to jde vidět vlastně na, v klasických finančních trzích. Jo? Konkrétně Dow Jones a pak tady další ty středně dobí úrokový míry, jak to, jak to případně může ovlivňovat. Takže si to určitě přeštěte, já chápu, že to není zrovna, řekněme, vhodný téma na klidný, řekněme, pohodový, pohod, pohodovej víkend na čtení, ale určitě vás to znalostně nějak obohatí. Dal jsem se s tím docela záležet a vycházel jsem z relevantních zdrojů a jako v podstatě jsem to psal jako z paměti, ale vycházel jsem samozřejmě z odborných prací u Takže se nemusíte bát, že by to byly nějaký kraviny, ale snažil jsem se samozřejmě k tomu dát dát tu přidanou hodnotu v podobě, v podobě těch grafů a vysvětlit to právě na nich, aby každý měl, aby měl prostě, mě, aby se měl každý člověk šanci se od něčeho, z něčeho vycházet, z něčeho relevantního. Ty data jsou to hrozně důležité. A to spousta autorů zapomíná, jenom v podstatě opíšou to, co je napsané v nějaký odborný, odborní knížce, jenom to prostě popíšou, hodí to tam, vůbec tomu nerozumí, takže tomu nedají vůbec žádný graf a člověk jak si to přečte a vůbec neví, co si má pod tím představit. Já jsem to napsal v takové podobě, aby to bylo i lajkovi dostatečně, aby to bylo pro lajka dostatečně srozumitelné. To je zručně, přečtěte, bohatí vás to. Vždyť tak můžete dát zpětnou vazbu potom. Jinak ještě co se týče, já jsem to trošku nakousl ve čtvrtečním streamu. Já jsem vlastně říkal, že ta momentální doba je tak strašně bizarní, že fakticky špatné makroekonomické zprávy jsou pro trhy pozitivní, protože to zavdává argument pokračovat v té stimulační politice centrálních bank. Jo, že, tomu, že mají stále ten argument, je to pořád špatný a my prostě musíme ty ekonomice pomáhat, že jim budeme dodávat v vozovkách ty drogy. Jo? Šlo to vidět na, na těch reakcích těch trů. Čím horší zpráva, tím paradoxně lepší reakce. Bylo to opravdu bizarní, nech v začátku jsem tomu vůbec nechápal, ale nebyl jsem si, myslel jsem si, že to je jenom nějaká náhoda, a nebyl jsem si ochotný nějakou dobu připustit, že to, oprav, že to opravdu ten trh momentálně takhle, takhle přemýšlí. Protože špatná zpráva rozná se, rovná se dobře pro trhy. E, naopak tedy analogicky, když vychází u dobrý makro, makroekonomický fundamenty, že se ta ekonomická stránka prostě zlepšuje ve Spojených státech, naopak pro ty trhy je to spíš špatná zpráva, protože ten argument, musíme tomu pomáhat, už, už, nemá, už nemá takovou sílu. Jo, už se nemá co opřít. Když se právě podíváme na, na data, co se týče nezaměstnanosti, tak uh, zase začaly ve Spojených státech klesat. Je i ten rozdíl oproti tomu, kde byly Spojené státy ještě minulý rok, je opravdu markantní. Sice ten pokles za poslední měsíce není úplně nějaký extrémní, ale pořád jde vidět, že se ta situace, co se týče zaměstnanosti ve Spojených státech, zlepšuje. A co, je, co neustále Paul opakuje v těch svých vystoupeních, že jeho cílem je plná zaměstnanost a, a cenová stabilita. Tudíž opravdu oni to neustále, to pořád, pořád neustále umělá zaměstnanost. Tudíž, pokud se tady ten, ten trend i nadále udrží, tak lze opravdu očekávat, že nejenom, že vypnou nebo zredukují tedy to kvantitativní uvolňování, což oni slíbili, v podstatě to explicitně Pavel v tom ekonomickém sympóziu řekl, že dojde k nějaké redukci těch nákupů v rámci kvantitativního uvolňování. Ale nejenom to, v podstatě Uh, bychom se mohli i na začátku už nového roku určitě dočkat toho, že začnou zvyšovat tu úrokové sazby. Jo, pokud se to bude i nadále každý měsíc zlepšovat, ta nezaměstnanost. Pokud to opravdu spadne po těch 5%, já si myslím, že oni nemají důvod být s tou svojí politikou až tak expanzivní. Ten argument se prostě vytratí. Jo? Takže, co se týče, co se týče jako, uh, nezaměstnanosti, toho aktuálního trendu, je to právě naopak špatná zpráva pro finanční trhy, protože ty finanční trhy se na, ty, na to kvantitativní uvolňování a na ty nulový úrokový sazby prostě zvykly a počítali s tím dlouho. Bylo to tím poháněný. Jo, prostě ty likvidity bylo, bylo dostatek a ta likvidita teďka, ta, ta, ta jist, jistá likvidita, která přicházela na ty trhy, najednou prostě nebude. Jo? Tudíž uh, opravdu jak se budou prostě ty ekonomický, ty makroekonomické fundamenty zlepšovat, tak tím horší pro ty trhy. To, to je teďka hrozně důležitý chápat. Takže, o, takže je, dobrý, je dobrý s tím tak nějak jako kalkulovat, co se týče nějaký, řekněme, investiční strategie. Jo, všichni prostě na to spoléhali, všichni investoři, že tomu Federální rezervní banka a samozřejmě jiný centrální banky těm trhům teďka pomáhala, ale ty argumenty pro tu další pomoc se začínají vytrácet. Jo? Takže je dobré se na to připravit, že se můžou razantně změnit podmínky na těch trzích. Tak to bylo všechno. Doufám, že bylo všem srozuměno. Co se týče teda týdenního grafu pro, pro Bitcoin, konkrétně tohle je index bitcoinový. Uh, my vidíme v podstatě, že dochází pouze k nějaký konsolidaci po, těm, klíčo, po tady klíčovou, rezistenci. Zatím to opravdu působí tak, jako kdyby se tady vytvářel nějaký jo, pouze konsolidační patvar, jo, prostě to je úplně jedno, jestli to je vlajka, nebo nějaký, trou, nějaký trouhelník, nebo já nevím co. Jde zkrátka vidět, že ten trh se tváří tak, že by chtěl prorazit. Celá jako objektivně tady se něco chystá, mě vzhledem k tomu, že nedošlo k okamžitému týmu failu, jo, nebo se to neodrazilo jako pingpongový míček od tak bych si dovolil tvrdit, že tady momentálně opravdu jako, jak dle toho týdenního grafu, šance na to, že dojde k průrazu. Dovolil bych si to opravdu tvrdit. Teda je to možnost zatím. Zatím to vypadá podle toho týdenního grafu jako možnost. Pak si ukážeme na denním grafu, že uh, už že to vypadá spíš naopak, že by mělo už dojít k nějakému odrazu a minimálně k nějaký korekci to za chvilku ukážeme. Ale dle toho týdenního grafu se mi prostě zdá, že opravdu ten trh se tváří, že si dává akorát přestávku před dalším pokračováním. Jo? Co se týče i objemu, mírně se zvedly objemy, což ne, není to nic prostě extra, ale jde vidět, že tam, že pod tou rezistencí opravdu dochází k nějaké aktivitě. Jestli je to distribuce, nebo se tady akumuluje, netroufám si nyní říct. Ale je, to důle, ale je to dobrá zpráva, že se tady něco prostě děje. že se něco chystá. A vzhledem k tomu, že se ten kurz pod tou rezistenci drží, tak bych si opravdu dovolil do toho týdenního grafu tvrdit, že tady je jakási šance na průraz. Jo? Takže tak. Bullish cross zatím není nějak jako potvrzený na tom na, na MACD indikátoru, to by chtělo prostě nějakého impulsní svíce tady vidět a tím bychom dostali signál, že ten trh to bere jako relevantní, takže zatím jako to podle mě nemá žádnou váhu ten, ten signál. Co se týče RSI, momentum se drží, teď jsme se zastavili mírně, ale opravdu může se stát, že začne docházet k dalšímu, k dalšímu pomalému růstu. No a to je asi k týdennímu grafu všechno, jinak ta, ta rezistence, ještě abych jenom podotknul, je důležitá z tou důvodu, že tady je jistá konfluence, jo? máme tady na Fibonacciho posloupnosti takzvaný golden ratio, což je těch 65%, je tady to low volume node na objevovém profilu, jo? je tady jistá konfluence rezistenční, takže je opravdu důležitý to prorazit. Jo? Pak ale tím to nekončí, kolem 57 tisíc je totiž dle profilu právě větší hloubka trhu, takže je dost možný, že ještě tady to bude, řekněme, bojovat. Jo, že to není, že když to tady prorazíme, tak není, uh, nemůžeme očekávat, že to hned jako vystartuje na OTMH. Jo. Tady, tady určitě nějaká nabídka ještě bude, ale uvidíme, až to bude aktuální. Uvidíme, jestli se tady odrazíme, nebo naopak, nebo naopak Jo, co se týče denního grafu. <laughs> Mně se tady tahle struktura celá prostě vůbec nelíbí. Mně to přijde jako totální bizar. Jak jsem říkal, na ty denní grafu, když trošku zapojíme představu, tak to vypadá jako bíčí vlajka. Když se naopak podíváme na tohleto, respektive na, na denní graf, tak určit si, jestli je to nějaký trouhelník, jo, nebo jestli je to nějaká vlajka, jo, nebo cokoliv, jo, tak to je opravdu momentálně jako docela dost komplikované. A je to velmi subjektivní, proto, proto jsem se na to vykašlal, jo. Ale... Jde vidět, že je snaha prostě to tlačit k těm, těm 52,5 tisícům. Což je na jednu stranu bullish, na, na druhou stranu prostě ta tady to chování trhu, který tady máme, jo, tady vidíte, že pořád hrozně velká, no, velká, Je tady prostě taková jako volatilita typu, že za jeden den to prostě poskočí o 5 nahoru. Pak, pak, ještě to během toho dne to stíhne prostě padnout o pár procent, jo, takhle pořád dokola a z toho se hrozně blbě vychází. Já takový cenový vývoj hrozně nemám rád a jde to i třeba vidět právě na altech. Ty alty kvůli tomu prostě dělají pumpy a dumpy rychlí a když třeba používáte trailing stop loss, tak vás to prostě z toho trhu vyhodí, to je úplně jako tady tyhle ty podmínky, které na trhu zrovna panují, tak to je prostě na prd, Protože vystoupíte do obchodu a on, pokud používáte trading stop, loss, tak vás to na 90% prostě vyhodí z toho trhu. Jo? to nemáte šanci prostě umenežovat. Takže musíte prostě riskovat a ten, ten stop loss případně jako neposouvat a riskovat, že potom budete na nule. Jo? pokud se ten trh najednou prostě zvrátí. Že ta volatilita je prostě na obě dvě strany tak vysoká, že se to nedá, že se to nedá v těle těch chvílích. Tohle prostě nemám rád, jo. A to je prostě dáno i tím, že ten Bitcoin prostě dumpuje a pumpuje a se ten trh je teďka hrozně, hrozně nepředvídatelný. Jo, takže určitě se vyplatí být, být se vyplatí opatrný. Co se týče podoby těch svíček, jo, opravdu ten vývoj je i takový jako nejistý, jo? Tady vidíme pumpu, sražení, pak zase pumpa, pumpa, sražení, ještě v ten samý den, pak zase pumpa, sražení a pak zase návrat. Jo, teď poslední dva dny, tedy víkend, je prostě takový bez volatility a nemá, nejsou ani nějaký velký objemy. Jo, zase klasický víkend, zase klasický víkendový stav. Tudíž během dneška asi nic, maximálně prostě altcoiny pumpnou. Což se v podstatě děje, když se koukám na teďka jako koukám na některé ty alty, tak zase mají tendenci prostě jít nahoru, protože Bitcoin stojí na místě, takže se zase všichni snaží ve své na čem se dá. Uh, ale jak říkám, prostě ta, ta šance jako umenežovat to je opravdu hrozně komplikovaná, jo. Prostě Musíte, když chcete, když chcete, zkrátka se na těch vlnách stejka momentálně svést, tak se s posouváním toho stop se vyhodíte z toho trhu na, na, na jistotu, jo. Samozřejmě vstupovat jako úplně do stop je nesmysl, jo? To opak to upozorňuji, že pokud se snažíte do toho trhu vstupovat, nedáte stop loss alespoň na, alespoň řekněme 5% dolů, jo, tak ne, já si myslím, že v tom trhu nemáte co dělat, prostě, risk, prostě riskujete příliš, jo, Ten, ta ochrana toho kapitálu je strašně důležitá, jo, nikdo vám to jako nedá, jo, kdybyste přišli, byste šli, tyjo, já nevím, požádali někoho, prostě to je jak kdybyste ty peníze spálili, jo, v krbu, takže pozor na to. Co se týče o, právě RSIčka, jedna divergence, druhá, třetí, čtvrtá, teď je tady pátá, tahle je fakt jako masná, ale vzhledem k tomu, že ta trendovka tady ta diagonála je až někde tady, tak já bych si dovolil tvrdit, že ono to ještě klidně může ty dva body nahoru udělat, což znamená, uh, což znamená určitě úplný otestování tady tyhle ty rezistence. No, pak může dojít zase případně k odrazu. Doteď do trh prostě tady tuhle tu obyčejnou trendovku na RSIčku uh, respektoval. A hlavně jsou tady prostě ty divergence. A jich tady pět. To je úplně šílený. Já, já si myslím, že ten trh by na to měl alespoň korektivně nějak reagovat. Neměl by to ignorovat. Hlavně, kdybychom předpokládali, že ten trh to bude úplně ignorovat, jako kdyby tam ty divergence nebyly, a teda bude se snažit to zneplatnit, tak by opravdu jsme museli hrozně vysoko, aby došlo k úplnému zneplatnění těch divergencí. Tím myslím jako cenově. Jo? Já, to jsem museli než na all time high, aby došlo mnohem výš, aby došlo k úplnému zneplatnění. Jo. Takže jako na to mysle, tohle je jako totální red flag a ne nedovolil bych si to být kýmkoliv, tak bych si to nedovolil jako prostě ignorovat. Že se... Já to teďka nemám úplně připravený, takže nechci teďka, asi nic teďka momentálně na, na první dobrou nenajdu. A když se podíváte právě na ty divergence, když se tak to opakují a čím víc jich je, tak tím větší pravděpodobnost, že se nakonec uplatnili. Jo? Takže to neignorovat, to není žádný vedlejší šum, tady tohleto, to je opravdu hrozně důležité. Na mě kdy to samé, hlavně tady tohleto překřižování, jo. To je taky totální red flag, jako u těch, těch indikátorech jako fajn, že vám právě ukážou to, co, co se z price action těžko, řekněme, vyredukovává. Tady, my teda tady z tohoto cenového vývoje vidíme, že je to docela schizofrenie, ale ty indikátory nám právě říkají, že to není jenom schizofrenie, ale že to momentum opravdu jako čím dál slabší že se to snaží jako tlačit teda nahoru, že kdybyste spadli, ještě se pořád jako zvedli a šli jste dál, zase byste spadli, ale pokaždý, když se snaží to zvedat, tak to čím dál těžší a těžší potom pád. Jo, doufám, že, že ta analogie není úplně, ne teda, ta analogie není úplně asi uh, an akurátní, ale myslím si, že se to, to každý pochopil. Takže tak, co se týče objemu ty jsou pořád na letom, letním standardu, nic se jako nezměnilo zatím, jo. To bych si opravdu dovolil tvrdit, že je to pořád stejný, jo, i s tím příchodem v září zatím žádná velká změna. Takže tak. To bylo Bitcoinu teda, altcoin index, altcoin index. Už, už je u all time high, velmi blízko, poslední rezistence byla tady proražená. A je to hlavně tá, táhnuté právě mincemi, jako je Cardano, jako je Ethereum. Protože třeba Bitcoin Cash a Litecoin jsou právě hrozně daleko od těch svých, od těch svých all time high úrovní. Takže je to spíš jako táhnuté jenom některýma coinama, není to úplně rovnoměrný růst, jo. A jako stejný problém s RSIčkem. Tady je dvojnásobná divergence, tady to je masná. MacD je úplně to samé, jo. Akorát ty objemy jsou tady fakt jako pěkné, na těch Altech, tam prostě na tom Ethereum a to Cardano a tak dále, tak tam ty nákupy jsou fakt velké. Jo, v rámci jako toho bullrunu sedí. Tudíž ten altcoin vypadá fakt hezky, ale problém je v tom, že ten altcoinový trh bych si dovolil tvrdit, že fakt jako netáhne celý ten zbytek, jo? že to je opravdu o tom bitcoinu teďka. A pokud ten bitcoin prostě ty objemy nemá a obrátí se to, tak je úplně jedno, že tady máme velkou, velký objemy. Je krásný trend, prostě to drží jak, drží jak skála zatím. Pokud jako bitcoin zůstane stabilní, tak opravdu ten altcoinový index asi nad all time high jako půjde, pokud zůstane stabilní bitcoin. Ale to riziko je tady taky pořád, jo? pořád se musíte pohlížet právě na ten Bitcoin, co se tam dělá, protože ono to klidně dumpne o 20% a altcoin index udělá 40% dolů, jo? to je prostě takový jako pravidlo, že když Bitcoin padne v, o, o x% tak, tak alti sklapnou dolů ještě o dvojnásobek, jo? takže třeba na to myslet. A ta volatilita není tak strašně velká, že no to samozřejmě uh, vás to prostě vystupkuje, protože vy nevíte, jestli jako ten 5% pád uh, je jenom nějaká mini korekce na 15 minutovce, anebo už se to obrací. To jsou prostě tak velký, to jsou relativně jako velký pády na těch intradenních grafech. Opravdu jako spíš na těch nižších časových rámcech, hodinovka, 15 minutovka a vy prostě nevíte, jestli opravdu jako je to jenom korekce nebo, nebo ne. Jo, se strašně jako blbě odhaduje. Když je to tak, když jsou tak velký, rychlý pády. A má to i docela objem. Takže tak. Takže tolik indexu, co se týče shitcoin indexu. Ten začal pumpit, tak a posledních pár dní. Mnohem, mnohem, jako silnější než předtím byl. Dokonce i nějak mírně objemy vstoupily. Ale pořád jako v kontextu toho bullrunu je to spíš průměr. Jo, i když teďka se to trochu zlepšilo těch posledních pár dní s tím dalším růstem ceny, což je teda bullish. Jo, dokonce se tady dostáváme k té rezisteční konfluenci. Je tady level 8400 bodů, golden ratio na Fibonacci posloupnosti a v podstatě je tady low volume note blízko. Takže je to docela silná překážka. Jo, nějaký reakci by mělo dojít a pokud dojde k průrazu, tak je to samozřejmě bullish. Jo? Jinak teďka ty posledních pár dní bylo pro fakt pro index o, docela jako solidní. A co jsem se díval na ty jednotlivý, na ty jednotlivý mince, tak o, zase je to táhnutý především jenom některými. Není to, zase, není to prostě rovnoměrný. Když, když to pumpovalo o, na začátku roku letošního, tak to bylo víc jako mnohem, to na mě působilo rovnoměrněji než, než nyní. To je to přijde, že občas něco pumpne, jo, není to prostě podle mého názoru vůbec nějak rovnoměrné takže tak. Tak je to stejný, jo? Tady, máme, o, tady máme prostě nějakou malou, malou zase dvojnásobnou divergenci, je docela mastná. Malá není, pardon, to dobře řekl. No, to je všechno, ty všetko indexu. A co se týče dolarového indexu, tak ten měl zase slabší den. O, ale pořád se držíme v podstatě na tom supportním pásmu. No a pořád si držíme hlavně nad těmi klouzavými průměry. 50 týdenním a 20 týdenním klouzavým průměrem. Bitcoin díky tomu podle mě zase, zase prostě se mohl mnohem více nadechnout. A dovol bych se tvrdit, že ten růst byl do jistý míry určitě jako způsobený tím. Hlavně zase akciový index ještě teďka dost nahoru. Tam to pořád prostě roste. Mně ehm, přijde, ehm, mě mně přijde, že opravdu hrozně moc obchodníků se teďka snaží za každou cenu z toho vykřesat co nejvíc, protože se opravdu za ty, tři tej, za ty necelý tři týdny opravdu asi oznámil, že minimálně zredukovali ty, ty nákupy v rámci kvantitativního uvolňování. Nebo, minimál, nebo alespoň oznámí datum, když s tím přestanou. To by měli udělat už. už. Už teďka toho 21. a 22. září by to udělat měli konečně. Tady se z toho štění snažilo do jistý míry asi vykřesat co nejvíc a pak budou z toho podle mě utíkat pár dní předtím, protože ta riziko toho, že ta reakce na to bude, řekněme, panická, je docela velká. Takže můžeme očekávat za ty necelé tři týdny, možná už za ty dva týdny, pár dní už předtím, můžeme předpokládat i na akciových trzích větší volatilitu, což s sebou samozřejmě může stáhnout i Bitcoin. No, já jsem právě hrozně zvědavý, jak na to tak zareaguje. Jo? Samozřejmě tohle je o očekávání. Tady tohle je ta primární reakce, je hlavně o očekávání. To, že bude ty likvidity na, trhu víc, to se projeví až časem. To může nějakou dobu trvat. Tudíž pokud ta, zůstane ta setrvačnost na těch trzích pořád silná, tak oni někdy by to kvantitativní uvání úplně vyply, tak pořád ten trh může nějakou dobu jít nahoru a ten pád může nastat až během toho příštího roku, začátkem třeba. Takže tolik. Takže tolik k tomu. Dobrý, já už bych to dneska ukončil. Já si myslím, že nemá cenu to nějak víc dneska hrotit. Koukám, že jsem to dneska stihl velmi rychle. Zase, sledujte, co jsem, co jsem říkal. Buďte určitě trpěliví, opatrní. Dávejte si pozor na tu volatilitu. A bohužel teďka je to zase prostě v tomhle úhlu pohledu jako pakárna. Pokud tak pro gamblery je to samozřejmě ráj. Tady tohleto. Ono prostě když, když to stejně padne v, v, v docela nemalý procenta, že jo, a ono to jde potom stejně zase pumpuje nahoru, tak a ne, ne nepoužívá žádný stop loss a nemá žádný risk management, vůbec riziko neřeší, tak pro ně je to samozřejmě ráj, protože oni vydělají hromadu peněz na tomhle. Ono se to samozřejmě zase potom někdy vrátí, jo, zase je to prostě vy, vypráská, tak jak se stalo prostě v pětnu. Jo, ale pokud prostě nechcete gamblit, tak, má, tak bohužel my opatrnější máme smůlu, protože v takových tržních podmínkách o, ta šance, že vás to prostě vyhodí na postupný, na, na postupný prostě navyšování stoplo hodnoty, je, je, prostě prakticky jako fakt 90% bych se to říct, při té aktuální volatilitě. Jo? Tak jo, o, přečtěte si každopádně určitě ten článek, který jsem napsal, je to hrozně důležité momentálně. Já vím, že to není zrovna, o, řekněme, nějaký zábavný téma, ale je to velmi důležité a hlavně já si myslím, že pokud jste lajci a nechcete se tomu nějak extra věnovat, tak na povrchní pochopení, jak to funguje, to úplně stačí. Já jsem to se to snažil přežvíkat tak, aby to bylo právě pro co nejširšejší obecenstvo srozumitelné. Jinak se uvidíme zase ve čtvrtečním streamu. A uvidím, jaký téma, zase nějaký téma určitě nadhodím. A něco zajímavého, abychom měli něco řešit. To samozřejmě bude technická analýza, jako vždycky. Tak jo, tak už se teda definitivně mějte a užijte si zbytek víkendu. Mějte se a dá zdarec.